Co rozhodlo? Tak rozhodlo to, že bylo Kladno lepší. A jako nedá se nic jiného, než jim pogratulovat. Dneska hráli velmi dobře a nám se ten zápas nepovedl. Bohužel, v podstatě, kdybychom měli dva mančafty, jakmile doma dostaneme první gol, hledej Bůh druhý, tak nám ta hra se rozsypala jak domeček z karet a pak už bylo všechno špatně. Nelze klukům upřít snaha, bohužel to bylo málo na tak zkušené mužstvo. Chodili jsme dva k jednomu hráči, táhli jsme puky. Prostě zápas blbec v tom, že opravdu každý to chtěl brát na sebe, ale tím špatným stylem a ty hlavy s přibývajícími góly v naší síti, tak ty hlavy šly dolů a prostě nebyla tam už síla se s tím porvat. Samozřejmě rád se hrálo, nějakým způsobem jsme chtěli zvládnout výsledku, jak dobře to poslední třetinu, ale na ní to se nepovedlo. Nicméně takové zápasy se hrají, vidíme to všude v extralize, nedá se nic dělat, my jsme odehráli dva výborné zápasy venku a samozřejmě z toho se musíme poučit, my si ten zápas rozebereme a věříme, že teďka v těch dvou utkáních velmi důležitých v Přerově doma s Litoměřicema se dáme znovu dohromady, zmobilizujeme, my těm klukům věříme a věříme tomu, že podáme rozdílný výkon a že budeme v těch utkáních bodovat.